kovářstvím jsem se poprvé setkal, co si tak matně pamatuju, už jako malý kluk, kdy jsme šli s rodiči na vánoční jarmark tady ve Vyškově do zoo, kde měla být ukázka uměleckých řemesel, tak mně se ze všech těch řemesel asi nejvíc zalíbil stánek s uměleckým kovářem. Dokonce mě máma říkala, že když mě nemohla v tom davu lidí najít, tak přesně věděla, že má jít ke stánku s kovářem, že já tam určitě budu stát u kovadliny a pozorovat ho. V té době jsem hrával hokej a nevěnoval jsem tomu až tolik pozornosti, až v pozdější době, když jsem se rozhodoval, kam půjdu dál na školu, tak jsme se o tom doma bavili a táta tehdy nadhodil, ať zkusím klidně jít na toho kováře, že přece jenom řemeslo má zlaté dno a že by to mohlo být zajímavé. Osobně si myslím, že se kovářem člověk nemusí narodit, ale může se jim stát. Důležité je, aby byl člověk technicky a fyzicky zdatný, měl trpělivost, protože práce se železem je někdy velice zdlouhavá a proto tato práce tyto vlastnosti vyžaduje. Na kovařině je úžasné, jak člověk dokáže vlastníma rukama změnit obyčejný kousek železa v umělecké dílo. Než začne samotná práce, většinou musím jet na místo, kam tento předmět přijde a při zaměřování už vlastně přemýšlím, jak by tento výrobek měl vypadat a přemýšlím, a snažím se ho navrhnout tak, aby se do toho místa, kam ho potom budu montovat, hodil. Dokonce se mně jednou podařilo najít na poli obyčejný kousek železa a nakonec jsem z něho vyrobil hada, který objímá jablko. A to je na té práci zajímavý a hezký, že vlastně každý kousek železa, když má člověk nápad a myšlenku, která je důležitá, takže dokáže takovýmto způsobem zužitkovat.
i když většinu těch prací, kterou já dneska dělám, tak je na zakázku. Ale ze začátku jsem vyráběl i věci sám pro sebe, protože jsem se na tom učil. Na té práci opravdu není zajímavý to, že by někdo celý den mlátil do toho železa. Na té práci je zajímavý to, že někdo něco dokáže takhle nějakým způsobem jako přetvořit, nebo že dokáže vytvořit rukou to, co má v hlavě, tu svoji myšlenku, že ji dokáže přetvořit a dokáže ji vtisknout do toho kovu. Když se to potom líbí mně, jak to je řemeslně zpracovaný, tak se to potom i líbí těm lidem, kteří to potom jako hodnotí z pozice i třeba laika, ale i ty lidi dokážou zhodnotit to, jak ta věc jako vypadá, jaký má smysl. Jestli jsem to nedělal jenom tak, že jsem něco kopíroval, ale že jsem opravdu nad tím přemýšlel, nad tou věcí. A to dělá ten samotný, to dělá tu samotnou práci potom zajímavou. Kovařina naplňuje celý můj život, který si bez ní nedokážu představit. Dělá obrovskou radost nejenom mě, ale i lidem, pro které něco vyrábím, a to je pro mě to nejdůležitější, proč tuto práci dělám.